Kdybych si klekl, tak mě rubnou knoflíky. Štrtí mě to v podpaždě, já nemůžu dýchat. To hovili jste lepku. To není noční košile, to je uniforma. Madame Kumorová je světaznámá, kultivovaná, dokonale oblečená žena, se kterou vám nezbývá než smeknout. Její dech vás vyvede z míry, její míry vám vyrazí dech. Jeden špatný krok a máme na krku frajera. Důstojnost práce zbližuje sluhu i pána. Neboť každý pán je vlastně sluhou, odpovědným hlasu vyšší autority. Co tomu říkáš? Tomu není co dodat. A to je právě to, co mě znepokojuje. Koňské jinu. Co si to dovoluje? Dodávám koňské jinu. Aha. Průvod? Průvod! Zámbe! Jak daleko je Vídeň, pane Weinberg? Daleko, Krištofe. Daleko. Thank you.